Představuji vám byt pronájmu 1 plus 1 v Moravském Krumlově. Jedná se o zrekonstruovaný byt s novou kuchyňskou linkou, elektrickým sporákem, úložnou skříní vyrobenou na míru. V obývacím pokoji zůstává sedací souprava. Byt má balkon s pěkným výhledem do okolí. Nachází se v posledním 5. patře panelového domu a celková výměra tohoto bytu je 35 metrů čtverečních. Koupelna je nová po rekonstrukci s prostornou vanou. Do bytu vás dopraví nový výtah. Zaujala vás tato nabídka? Tak mě neváhejte kontaktovat a domluvit si se mnou prohlídku.